Slavia může zapomenout na nějaké vyšší příčky. Přesto je dnešní derby prý beznadějně vyprodané. Co tomu říkáte, jaký je to pro vás signál? Co bys dělal, kdybys tady nebyl? Díval bych se asi na to v televizi. Co ty? Asi taky. Ty krávo, ty vole, mám 6 srdcí tady, ty vole. No ty bypassy, ty jedou, ty vole. No tak to jsme vzdali, od divize po druhou a druhý. Já měla vždycky jenom první ligu. Ale neříkal bych, že je nejkrásnější. Pro mě je strašně sexy prostě. Tam je plací, je to úžasný. Ukazu by vypadl nějaký jeden. Co na moje? Tenhle a tenhle. Viděl jsi toho Klause, jak šlohnul do pero. Cože? To jsi neviděl? Ty nežiješ vůbec životem, že prostýho Čecha? První zákon České republiky. Žádná ústava. Ale první zákon. Všechno lze obchcat, jenom musíš přijít na způsob jak. Mamma mia, cosa che ne sbaglia. Tecnicamente sono peggio della Serie B nostra, Giovanni. Slavisti přijdou o život, tam hoří. Už to hoří, už to hoří. Ta slavistická tribuna do nich, jo. Tohle jsou úplně absurdní hnečky na čas. Kdo neskáče, není Spartan, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Spartan, hop, hop.